Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Poetický příběh z poválečného období vyprávěný dětskýma očima. Drama o lásce, tragédii a odpovědnosti jednotlivce. Nebo válečný příběh věnovaný českým letcům v britské RAF. Jižní pošta, Velká přehrada a Nebeští jezdci. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.